Ahoj, tady Katka, vítejte na mém kanálu. Dnes bude to povídací video a budu povídat o pár produktech od firmy Pentart. Tyhle produkty jsem si koupila už loni a některé jsem i dostala, abych vám je mohla ukázat. Omlouvám se, trošičku jako mám zpoždění rok, ale nevadí, ještě stihneme letošní vánoční tvoření a právě tyhle produkty jsou určené na vánoční tvoření. Takže mám tady akrylovou barvu Dekor Metal matnou ve zlaté a stříbrné barvě. Je to opravdu velké balení. Před použitím je třeba vždycky zaklepat a tam je tady nahoře uvidíte takovou, když to budete mít nové, je to teda 100 ml, tak tady uvidíte takovou jako tekutinu a ona se právě s těmi třpitkami spojí. Ty třpitky sedají na dno a proto je třeba tyhle ty barvy se třpitkama vždycky pořádně promíchat. Ty barvy, když natřete, tak jak akrylovka funguje, je to světlostálá barva. Já jsem si připravila tady mám jeden bločku, ten nepatří, jak vypadají ty barvičky. Krásně se lesknou, ty pigmenty jsou opravdu super. A je to pozor, tohle je jenom jedna vrstva. Když dáte víc vrstev, tak samozřejmě vznikne kompaktnější nátěr. Tady na tom jsem dala opravdu jen jednu tenkou vrstvu. Další produkt je tady Ice Crystal. Jsou to vlastně jakoby tekutý led s třpitkami, bych to nazvala. Můžete to nanášet štětcem, můžete to nanášet na špachtličkou, to jde úplně v pohodě. Ač se vám to bude zdát, že je tenhle produkt docela tekutej, tak se nebojte, dá se to krásně nanášet i přes šablony, úplně bez problému. Tady jsem nanesla Ice Crystal a jak vidíte, je to prostě jakoby led, jakoby jste vytvořili led, můžete vytvořit nádherné dekorace na vánoční přání, na všechny ledové přání, vypadá to fakt skvěle a ty vločky se v tom, nebo ty třpitky se v tom lesknou. Tady, abych vám ukázala, jak vypadají Galaxy Flakes, tak jsem využila, že jsem měla nanesené ten Ice Crystal a rovnou jsem tam sypla Galaxy Flakes, což jsou vlastně vločky, které můžete použít jak na nasypání přes jakékoliv médium, nebo do shaker cards, do chrastidel. Jsou to opravdu veliké vločky. Zkusím přiblížit, abyste viděli, že to není nic malinkého, takže v těch shaker cards to bude hodně, hodně dobře jako chrastit. No. Bude se to hezky pohybovat. No a poslední věc, kterou tady vidíte, je snow paste, neboli sněhová pasta. A to je tady tato. A musím říct, že to je jedna z nejhrubších sněhových past. Opravdu vytváří strukturu sněhu. A když ji třeba nakombinujete s tím ice krystalem, tak vznikne opravdu zajímavé přání. Můžete udělat zasněžený baráček, z toho ice krystalu můžete udělat i krápníky, můžete tam použít ty Galaxy Flakes, které se dělají v různých barvách. Nevím přesně jak, dám vám link na e-shop Pentartu, kde si tyhle produkty můžete koupit. Jak říkám, jsou prýmá, já jsem se k ním loni nedostala, kromě té sněhové pasty, tu jsem použila a už mám druhé balení. Je fakt super, tuhle doporučuji a ten Ice Crystal taky už mám druhý balení. Je úplně parádní, schne docela rychle. Když s ním budete pracovat, štětec hnedka umýt, špachtli hnedka umýt, nenechávejte to zaschnout. A říkám, ty metalické barvy jsou taky prima. Pentart má milion dalších produktů. Já jsem si
pouze tyto. Takže vám můžu ukázat jenom tyto a říct, co si o nich myslím. Ale Pentart má spoustu dalších produktů. I když jsem v jednom ze svých předchozích videí nehezky mluvila o alkoholových ingoustech, ty mě prostě nenadchly, tak tyhle produkty mě nadchly, jsou za super cenu a je to jako hrozně prýmá na všechno to vánoční zimní tvoření. Ale nejenom, že jo. Zlatá stříbrná barva celoročně, můžete to použít na svatební přáníčka, na romantická přáníčka, krásně se tím malují čibordy nebo jakékoliv výseky. Na konci tohoto videa uvidíte dvě ukázky, dvě přáníčka, která vznikla právě tím, že jsem bílý papír natřela těma metalickýma barvama a z toho jsem udělala výseky věnečku a to jsem použila na přáníčko. Takže tam uvidíte ukázku. No a já si myslím, že to je asi všechno, co jsem k tomuhle potřebovala říct. Mějte se hezky, jestli se vám video líbilo, dejte mi like, sledujte mě a mějte se fajn.